Ahoj. Tak, já doufám, že mě slyšíte a doufám, že mi teď někdo napíše, že mě opravdu slyší. Já jsem se malinko to zdržel a pak jsem měl ještě problémy se zprovozněním streamu. Já se podívám vedle na počítači, jestli to opravdu někde něco streamuje. A jestli se nám sem někdo připojí. A, super, už mi tu naskakují lidi. Tak ještě minutku počkám, až všichni naskákají. Tak jo. Tak já vás tady zdravím, jmenuji se Ondřej Profant, asi mě většina z vás zná, jsem čerstvě poslancem za Pirátskou stranu. Mé témata jsou e-government, veřejná správa, kyberbezpečnost, o což se teda starám, jsem ve výboru pro veřejnou správu a regionální rozvoj. A velkými tématy dneška, kterými se budu jako teď třeba zabývat, jsou GDPR a podobné věci. Tak. A mě tu naskákalo hodně lidí, což je super. Je vás 16. A v diskuzi máme nějaké otázky. A tak já si myslím, že bych na ně budu postupně odpovídat. Pokud si tam někdo ještě otázku nedal, tak ji tam určitě dejte. Ideálně stručnou, ať se na ní dobře odpovídá, není to úplně zmatený. Na otázky typu, jak vyřešíme mír na Blízkém východě, vám rád budu odpovídat, ale asi to bude zdlouhavý a hodně teoretický, takže nevím, jestli vás to bude zajímat. A já nevím, jestli chcete vidět náš poslanecký kancel, protože už jste ho viděli v jedný z předchozích epizod, kde vám ho ukazoval Franta Kopřiva. Tohle to je teda můj kancel a kancel mýho kolegy Františka Kopřivy. Vám můžu aspoň ukázat svůj pracovní stůl, když nic jiného. Tady je mé čajové moře. A takhle nějak to tady vypadá. Já to mám zase kameru dopředu, takže nevidím, co to zabírá a co ne. A trošku mě znervózňuje, že zatím nevidím žádnou zpětnou vazbu. A super, už tady vidím nějaké super otázky, jako když skouknu nějaký pull request na GitLabu, tak Zdeňku to ještě nevím, zkusím to dneska v noci. A já teda přejdu k těm... otázkám, které jsou v té diskuzi u události, aby byly řádně zodpovězeny. A doufám, že pak najdu i všechny, kteří tady naskákali v tom chatu toho vysílání, nebo co to je. Takže první otázka je od Honzy Lukáška. Ahoj, šlo by nějak zastavit GDPR? Tak. Stručná odpověď je nešlo. Respektive samozřejmě, že šlo, ale je to evropské nařízení, takže se o něj stará Evropská unie, to znamená primárně Evropský parlament to schvaluje, předkládá to Evropská komise a jakékoliv diskuze o GDPR patří teda na tyto pléna a my tady toho s tím moc nenaděláme. My se samozřejmě můžeme vyjádřit,
A v České republice samozřejmě spalují implementační zákony. Nicméně ještě k tomu GDPR obecně. GDPR je docela pozitivní věc, protože konečně nastavuje pravidla ochrany osobních údajů. Konečně se prostě jednoznačně napříč celou Evropou říká, že je špatně vzít něčí osobní údaje a zcela bez pravidel s nima kšeftovat, nemít k tomu žádné souhlasy a podobné věci, což se mnohdy dělo. My jsme v České republice měli legislativu, která s tím pracovala a zakazovala tyhle věci, ale občas byla slabě vymáhána, takže jakoby nebyla tak účinná, navíc prostě ty sankce nebyly stejné jako v GDPR. Což je právě ten trik, že GDPR jako celoevropský ty sankce má za prvé silný a za druhý jsou to pravidla pro celou Evropu. Takže je reálný, že bude striktně dodržovat Facebook, Google a podobně, protože přesně na ně jsou ty pokuty nastaveny. Kam ta otázka si směřuje, jsou menší podniky, které se GDPR hrozně bojejí. A to já chápu. Nicméně tam je potřeba si uvědomit, že pokuta má samozřejmě nějakou maximální výši, ale to neznamená, že ji automaticky dostanete při jakýmkoliv porušení. A kdo se ještě GDPR hrozně bojí, jsou obce, zvlášť malé. A s těma já jsem, a proto já připravuju analýzu ve spolupráci s Juridicum Remedium a spolkem Otevřená města. A tato analýza, už tady mám první verzi, je připravená, je to relativně krátká, jasně psaná analýza, která vysvětluje, že to GDPR není nějak extrémně složité implementovat, že je to prostě zcela běžná věc. Samozřejmě musíte si na to nastavit procesy, ale není to tak hrozné. Nejsou to milionové náklady pro obce nebo tak. Navíc obce většinou třeba mývají legislativní maintenance, takže software se přizpůsobí, dodavatel software přizpůsobí automaticky. Takže tohle teď připravuju. 14. března budeme mít seminář ve sněmovně, kde tu analýzu budu za prvé představovat a za druhý budeme obce, které se přihlásily, školit na GDPR. Teda já přímo ne, ale samozřejmě povolaní odborníci. Takže tolik asi k GDPR. Jo, ještě k těm drobným podnikatelům, tak můj kolega, poslanec Martin Jiránek, dal usnesení na hospodářském výboru, a to usnesení bylo jednomyslně přijato, že má ministerstvo průmyslu a obchodu připravit jednoduché use casey, jednoduché návody pro podnikatele právě. Například, když mám e-shop, co můžu dělat, co nemůžu dělat, za jakých pravidel to můžu dělat. Což si myslím, že je skvělý a obecně jedním z největších problémů GDPR je, že na něj česká veřejná správa kašle. Zvlášť ti, kdo připravují prováděcí předpisy. Protože my máme nařízení, které už je tu dlouho, v květnu bude vstupovat v platnost, a v České republice nejsou prováděcí zákony. Je to úplně neuvěřitelné. Vláda si myslí, že je teď jako někdy v březnu, dubnu předloží a ve zrychleném čtení, bez řádné diskuze, je hodí, což je absolutně jako nechutná představa, kterou já budu blokovat a je to ostuda této a minulé vlády, že tyto zákony nepředložila včas. Tak, tolik k GDPR, snad jsem řekl všechny důležité informace, určitě jsem na spoustu věcí zapomněl, což se tady budu postupně rozpomínat. Já připomínám, že sledujete V kanclu s poslancem, dneska jsem tu já, Ondřej Profant, a už nám tu něco naskakuje, jasně. Jo, tak tady je starosta na zastupitelstvu tvrdil, že kvůli GDPR budeme jako obec mít zřejmě další náklady na certifikované úložiště někde v cloudu. Jasně.
To píše Jan Ptáček. Myslím si, že to je úplný nesmysl. Nechápu, proč by měl mít někdo certifikovaný úložiště pro GDPR, respektive když máte svoje vlastní železo, tak samozřejmě nemáte problém, tam jenom musíte splnit to, co nějaký běžný zásady, které odpovídají ISU a tak podobně. Pokud máte ty větší cloudy, jako je Azure a tak, což bych vám úplně nedoporučoval z hlediska ochrany osobních údajů, ale pokud je máte, tak ty mají certifikace. A pokud máte českýho providera menšího cloudových služeb, tak věřím, že ten si také obstará nějaké základní certifikace. Oni jsou to furt ty samé certifikace o tom, že prostě ten s tím personálem jsou uzavřeny smlouvy, že nikdo nevynáší a že pokud vynáší, tak je nějak postižitelný a tak dále, ale není to žádná magie. Jako magie může být, když to budete aplikovat na zálohy, když to budete aplikovat na jiné věci, prostě když ten biznis s osobním údajem máte velké, provázané, tak to bude náročný, to jo. Ale prostě tady se po vás jenom chce, aby když máte nějaký klienty, tak abyste jejich data uchovávali v soukromí, tak jako jak to slušný člověk dělá. To je všechno. Takže tohle to byla otázka k GDPR. Tak. Mám tu nějaké hosty před kamerou, což nevím, jestli chcete, nebo je to jenom nějaká super vlastnost Facebooku. A to se fakt všichni díváte, jo? Je vás hodně. A přesuneme se k další otázce. A tam je... Tak, ten je od někoho s nickem Petr Babička. A jedná se o to, o dotaz na dva zákony, kterých jsem předkladatelem. Je to zase, ten dotaz je položen v diskuzi v této skupině. A já jsem teda jenom spolupředkladatel tam těchto zákonů, ani jeden jsem nenapsal. Obecně nemám nějakou touhu aspirovat na největšího pisatele zákonu. Já si myslím, že z zákony není ten největší problém. Že v zákonech je občas potřeba změnit něco, nějaká drobnost, ale primárně je problém v tom, jak to lidi aplikují, jak s tím zacházejí, jestli ctí ducha toho zákona nebo ne, třeba v zákonu o veřejných zakázkách. Já si myslím, že není tak omezující, jak někteří říkají, ale že to chce připravit ty zakázky dobře. No, teď k tomu, co je na mém profilu uvedeno, že jsem předkládal, ono je to teda tak, že jsem spolupředkladatel, abych si neusurpoval zásluhy, které nemám. Za prvé je to novela zákona o svobodném přístupu k informacím, kde jsem podepsal úplně superovou věc, a to je novela tohohle zákona a zákona o registru smluv, která říká, že by smlouvy měl zveřejňovat i ČES. Takže respektive nejenom ČES, ale obecně všichni, kdo mají, obchodují na burze s cennými papíry. A plus nějaké drobné změny ve 106, jakože má být u rejstříkových soudů vedený, kdo je subjektem, které můžeme žádat o informace a kdo není. Což by velmi ulehčilo celý proces a všem by nám bylo líp, mohli bychom se konečně dotazovat, oni by se nemohli vymlouvat, to znamená, ušetřili bychom si spoustu soudních sporů, my jsme jich několik absolvovali, většinou dopadli špatně pro ten subjekt, takže jenom za peníze daňových poplatníků se soudil o tom, jestli třeba Prahou 100% vlastněná firma je povinný subjekt nebo není, nebo třeba České dráhy a tak podobně. Prostě úplný nesmysl. A samozřejmě, že ten ČES je vyjmutý zcela účelově, aby jsme neviděli jeho smlouvy. Osobně si typuji, že zvlášť ty zahraničí, ty obchody ČESu na Balkáně budou fakt lahutka. Tak. A druhý zákon, u kterého jsem spolupodepsán, je novela zákona o evidenci tržeb, takže EET. A tady to je spíš také menší novelka, která ruší EET pro neplátce DPH. Což děláme, nebo i v důvodové zprávě to zdůvodňujeme tím,
že tohle řekl i soud. Soud řekl, že prostě pro ty nejmenší je to neúměrná administrativní zátěž a že je to problematické. A já si myslím to samé. Jo, prostě jedna věc je super využít moderní technologie, je super evidovat věci a mít v nich pořádek. Je dobrý prostě skřípnout ty velký hráče, kteří mají prostředky. Jo, prostě něco na smysl EET musel mít každý velký supermarket už dávno a podobně, protože on by se jinak sám nedokázal řídit, sám by nedokázal hlídat ty věci. Ale prostě proč to chceme po zelenáři, který prodává pár brambor, to je podle mě úplně nesmyslný. Jo? Takže jenom takhle jednoduchá novelka v duchu argumentace je použitá od soudu, takže si myslím, že jako docela dobrý. Primárně je to teda z dílny ODS, abych jim neupřel zásluhy. Takže to jsou ty dva zákony, pod kterými jsem jako spolupředkladatel. Tak jo. A ještě tu určitě byla jedna otázka. Ahoj, jaké zákony je třeba změnit, aby občan nemusel chodit na úřad a úředníci mohli být propuštěni? Jak dlouho odhaduje, že změny zákonů týkající se e-governmentu budou trvat? No, tak. Já si myslím, že aby jsme se stali digital first, to znamená, aby digitální řešení mělo přednost, tak není potřeba změnit žádný zákon jako úplně bezprostředně. A respektive my tu všechny nástroje už dneska máme. My máme eIDAS jako celoevropskou elektronickou identitu, my máme elektronické občanky, my máme datové schránky jako identitní prostor, kde jsou lidi autentizováni i svým jako občanským jménem zaručeně. NIA je v testovacím provozu. Takže už teď, když by někdo dělal ty agendy správně, ve smyslu agendu udělat správně, myslím, že by ji celou pojal digitálně od začátku až do konce, tak to není žádný problém, protože taková agenda, nevím, vydání řidičáku, správní řízení, jsou prostě jenom nějaký data, kde to obíhá, získáváte k tomu stanoviska dotčených úřadů, nějaký potvrzení o tom, že tohle, tamhle to. A to samozřejmě můžete všechno dělat elektronicky. A to, kdyby někdo implementoval tu agendu správně, už jde dneska. Tím neříkám, ale absolutně to nahradit. Já si myslím, že u digitalizace je důležitý myslet i na lidi, kteří nejsou digitální a těm je potřeba pomoci. To znamená, my jsme ve volebním programu měli, že omlouvám se, že s váma takhle hážu, že digitalizace ano, ale jenom do nějaký míry. Teda ne do nějaký míry, ale nechat lidem i přepážky. Ale důležité je, že ten úředník na té přepážce to zadává do stejných digitálních formulářů, jako to zadává občan, který to posílá přes internet. Jo, ten úředník může mít i nějaké vyšší práva, může dělat některé operace, které třeba občan nemůže dělat. A pak je to super. Jo, takže těch úředníků třeba bude potřeba méně, ale nemyslím si, že bychom všechny propouštěli hned. Ale jde o to, aby prostě to bylo digitální, aby ten postup byl digitální, aby archivace byla digitální, aby přesun na jiný úřad byl digitální, aby až budete příště něco takového potřebovat, tak aby se to už dělo digitálně, aby samozřejmě všechny veřejné rejstříky byly digitální a ty úřady si na ně automaticky šahaly. Aby to všechno mělo samozřejmě základní prvky zabezpečení, aby u všeho bylo vidět, kdo ke všemu přistupuje a podobně. A já si myslím, že my máme vlastně docela dobrý základ e-governmentu a digitálního státu,
akorát na dost hrůzostrašných technologiích a hlavně není to využívaný. Třeba základní registry jsou úžasná věc. Já si myslím, že třeba Britové by nám je moc záviděli. Ale prostě oni se nevyužívají. Tak jo, tak jsem odpověděl na všechny dotazy, které jsem viděl u události samotné. Doufám, vy mě samozřejmě určitě opravíte. Teď se podíváme, co jste mi tady zas napsali. Jasně. Já vypadám dost nevyspale. No, tak už jsem pár hodin nespal, no. Nějakých 11. Ne, to já jsem se moc neměl čas připravovat na vysílání, takže jsem se pro vás nenalíčil nic podobného. Snad mi to odpustíte. Já jsem práci. Jo, Filip Osčádal vysvětluje, že jsme stát založených na papírech. Já s tím souhlasím, to je prostě problém. Dokovat budeme za digitální podobu považovat vošklivý PDF-ko, tak nejsme digitální. Tak, jak to vypadá s plánováním odvoláním Okamury? No, tak to asi není úplně otázka na nás, ani na další kolegy, kteří přímo podepsali ten papír pro odvolání, což jsem já teda podepsal, ale na kolegy hlavně z té největší strany, která má 78 křesel z 200, takže ano, která má dost rozporuplné morální představy. A přiznám se, že nevím. Jako, já bych byl rád, aby jsme ho odvolali, ale to se budete muset ptát asi primárně lidí z ANO, protože já si myslím, že my, ODSka a ty menší strany budeme spíše pro, komunisté budou proti, uvidíme, jak bude socdem, ale primárně to je na ANO. A, že prej budu spát jako bavlnce. To bych si taky přál. No, nevím. Asi jako nic ve vzduchu nevisí. Uvidíme, jak to vidí socani. Možná by to mohli zneužít mocensky. Ale ve smyslu, že se budu snažit Okamuru vystranit dál od ANO a oni budou sami chtít do vlády, ale uvidíme. Nevím, jestli z toho bych měl být šťastný. A super otázka. Co si myslím o aktuální koncepci Smart Prague 2030 a zvláště vztahu mezi magistrátem a ČVUT, který nyní udělal Adrian Krenáčové za přínos o oblasti Smart Cities? Tak tohle to je otázka, která vypadá úplně, jak kdyby mě byla šitá na míru, i když je asi logický, že se ptáte na mé témata. Já dlouhodobě Smart Cities kritizuju, protože jsou úplně nesmyslný, tak jak je dělá pražský magistrát. Smart Cities mají cenu jako integrační projekty, jako projekty, kde skrz otevřenost docílíme nějaké integrace a podobných synergických jevů. Jo, prostě třeba v New Yorku otevřeli databázy pokut za dopravní přestupky, prostě hlavně lístky za parkování, a jeden řidič to analyzoval a zjistil, že New Yorkská policie dlouhodobě dává pokutu i za místa, kde se smí parkovat podle jejich legislativy. No a New Yorkská policie namísto toho, aby se bránila, tak řekla, jej, my jsme pochybili a začali a zařídili se dle toho. A najednou v New Yorku přibylo parkovacích míst. Což je jako super zpráva, bylo to jenom o tom otevřít data, na čemž nebylo nic těžkého. A já jsem obecně ohromnej zastánce otevřených dat. Otevřená data jsou
jakoby data, prostě ty informace z veřejné správy, která jsou strojově čitelná. To znamená třeba výsledky voleb, dneska máte takhle. Nebo třeba s nějakým obtížem máte databázy podnikatelských subjektů, ARES. No, ale... A to je super. Tohle je třeba super, protože ty jednotlivý open data jsou prostě takový stavební kostičky Lega, které dáte veřejnosti. Výhodu, že jsou to data, to znamená, vy je nedáváte veřejnosti, vy je skopírujete veřejnosti. Každý má tu svou kostičku. Vy jste prostě zveřejnili kostičku a každý si mohl magicky udělat hned kopii. A díky tomu si každý může postavit z toho, co chce. Co ho zajímá. Vyzkoušet, jak se to funguje, jestli to nefunguje. Takhle. A o tom jsou open data. O té fantazii a práci s tím. No a abych se vrátil zpátky k otázce na Smart Cities, tak tohle je přesně špatně. Oni začali z úplně druhého konce. Oni primátorka vzala peníze, nalila je do operátora a řekla, dělejte projekty. Operátor zjistil, že má dělat projekty, tak si pozval firmy a začal od nich nakupovat technologie. Firmy mu samozřejmě prodávaly to, co chtěli oni. Prostě když jste firma, která prodává chytré koše, tak chcete prodat chytré koše a nechcete dělat třeba něco na míru Praze. To s nimi jste měli práce. Vy už prodáváte chytrý koše, tak chcete prodat chytrý koše. A přesně tohle se stalo. Oni prostě teda koupili chytrý koše a úplně bez rozmyslu, úplně bez nějaký úvahy, bude se to hodit, nebude se to hodit, je to dobrý pro Prahu. Není to dobrý pro Prahu. Stejně tak všechny zbylý projekty. No a to, že v tom jede čvut, je úplně neuvěřitelná ostuda. A vůbec nechápu, že lidé jako z čvutu se nebouřej, protože jako takhle ubohou akademickou obec jsem dlouho neviděl. Protože prostě asi je všem jasný, jak nesmyslný jsou ty Smart Cities projekty a to, že čvut podlejzá paní Krnáčovi, je hrozné. Jo, já nevím, jestli to všichni znáte, já vám můžu říct nějaké konkrétní historky o tom, co je špatně, jo, na těch Smart Cities projektech. Například jsme si pořídili solární lavičky. To je lavička, která má solární panel, takže vám třeba může dobíjet telefon, nebo může mít nějaké senzory, které vysílají nějaké údaje třeba o životním prostředí. Což je hezké. Problém nastane, až když zjistíte, že ten solární panel je na sedací ploše, takže si na tu lavičku nemůžete v létě sednout, protože je rozžavená. Když už byste si na ní sedli, tak zakryjete ten panel, takže nemáte tu elektřinu. No a jak to funguje s dobíjením ve veřejném prostoru, vám asi říkat nemusím. Pokud tam dáte zdířku, tak to skončí žvejkačkou, pokud tam dáte kabel, tak skončí ustřižené. A stejně tak je další funkce. Čidla. Je super tam mít čidla, je super, že budeme vědět přesně, kde třeba v Praze jaká teplota. Problém je, že ty čidla nejsou normované, takže prostě se těžko porovnávají třeba s meteorologickýma čidlama. A prostě ty odchylky už jsou moc velký. No, takže takhle prostě slavně končí Smart Cities. Nebo další projekt u Smart Cities, u kterého jsem byl, je datová platforma, kde zase absolutně nebyli schopni spočítat náklady dlouhodobé. TCO, jo, a divili se, že jsem jim říkal, hele, ale vy na to nemáte peníze, vy se to teď na rok koupíte a za rok vám přijdou konečně ty data, no ale podle licenčních podmínek to bude dražší, takže vy na to nemáte peníze. Absolutně nepochopitelný. Ano, tak tady Honza pokračuje, že jo, že Čvut, teda Klokneru v ústav Čvutu, má od Prahy zakázky, no to je pravda, prostě Klokneru v ústav dlouhodobě dělá takový dost zvláštní studie v dopravním stavebnictví a dopadá to špatně. I když samozřejmě výrazně větší chyba je spíš, teda je na straně technické správy komunikací Prahy, která je absolutně nekompetentní.
Jo, s tou lávkou trojskou zřícenou to bylo tak, že v červnu byla zpráva o tom, že v červnu byla zpráva o tom, že točidlo, který tam je špatný, měří úplně něco jiného, měří pnutí betonu, který je irrelevantní, ale že se má měřit pnutí ocelového lana, který je nosný. No tak TSK naplánovalo na prosinec výměnu. Škoda jen, že ta lávka spadla v listopadu, že jo. Takže takhle to vypadá. Tak. A já tady ten chat je takový divný, takže já doufám, že tady nikoho neignoruju. Navíc, když to čtu, tak moc nemluvím, takže to určitě vypadá úplně dementně. Takže jestli jsou nějaké otázky, na které jsem... jestli jsou nějaké otázky, na které jsem nezodpověděl, tak to není proto, že bych se jim vyhýbal, ale protože jsem je přehlíd. Tyjo, vás se dívá 30, to je super. Tak já jenom zopakuju pro nové příchozí, tohle to je v kanclu s poslancem, každý týden tu máme jednoho poslance za Pirátskou stranu, který vám představí něco, co dělá, zodpoví vaše otázky a tak dále. Takže nějaké další chytré otázky, nebo chcete slyšet něco o mně? Filipe, Ondra Malý, mám dojem se dívá také, jsem ho viděl vyskočit. A teď nevím, co přesně by měl navrhnout. My jsme s Ondrou spolupracujeme jako... samozřejmě v odborných otázkách, ale úplně přesně nevím, na co reaguješ. Rekonstrukce Václavského náměstí. No já si myslím, že by na Václavku mělo být víc stromů, ale hlavně, co je problém klíčový, je to, není tam to klíčový tramvajový spojení. Tak o mě chcete něco? No, tak co já bych vám pověděl o sobě, no. Tak já jsem takovej trošku znuděný zimou, protože je mi zima a moc nejezdím na kole. Obvykle jezdím na kole, ale přiznám se, že v těchto teplotách ne. Navíc nám tu rozkopali tramvaje, takže sem chodíme pěšky. Takže to je zdlouhavé a otravné. Jo, je před 22. hodinou, takže nepokračoval těm dalším věcem. Jo. Tak jo, tak já o sobě budu dalšíma věcma pokračovat a teď je tu ještě takovej konstruktivnější dotaz. Můžeš ještě shrnout, čemu se nejen v PSP věnuješ. Tak, já, jak jsem říkal, ve sněmovně se věnuju primárně e-governmentu, kyberbezpečnosti a veřejné správě, takže a obecně asi informatice, třeba jsem v podvýboru pro elektronizaci zdravotnictví a podobně. A jinak, čemu se věnuju jinak, tak já jsem u Pirátů garantem programového bodu informatika, takže to je to samý. Ještě jsem u Pirátů vedoucím technického odboru, takže jako to IT dělám na denní bázi. Před chvílí jsem tu řešil nějaké DKIM podpisy a podobné věci. A to je asi tak všechno. Jinak také mám své webové stránky profant.eu, kde se samozřejmě můžete všechno dočíst, protože když takhle mluvím a vysílám, tak vám určitě zapomínám spoustu věcí říct, protože v sebe chvále zase nejsem tak dobrý. Ale tam máte skvělou záložku úspěchy. Jestli můžete přečíst, co jsem už udělal, to mám radši, než co jsem dělal. Taky jsem třeba ve výboru spolku Otevřená města, který se stará o otevřenost obcí, primárně softwarovou.
Strip challenge. Aha. A od koho by si se tak představoval? Máme tu přítomné nějaké hezké chlapce nebo dívky? Ahoj, Karle. Tak jo. Tak. Já připomínám, že samozřejmě to primárně v otázkách, které pokládáte. Po případě mě to nabízí tady ještě mít hosta, takže kdybyste si někdo chtěli digitálně zúčastnit, tak můžete také. Samozřejmě můžete sem i fyzicky přijít, ale už není za tolik času. A dneska tu zrovna už nikdo není. Všichni se dneska nějak flákají. Já mám dojem, že je dneska nějaká chlastačka totiž. Jo, super. Otázka. Co říkáš tomu, že se na škole učí hlavně Microsoftí produkty? No tak to je samozřejmě ten zásadní problém. Když jsou lidé s něčím na něco navyklí, tak to používají. Když by na to nebyli navyklí, tak to nebudou používat. To znamená, když je naučíme používat něco, co si nemůžou pořídit zdarma, tak je vlastně nutíme, aby si pořizovali to, za co musí platit. Zatímco, kdybychom je naučili pracovat se svobodným softwarem, volně stažitelným, tak to budou moc využívat, budou si moc stáhnout do jakékoliv počítače a pracovat s tím. No a když budou potřebovat třeba nějaké prémiové funkce, tak se je můžou připlatit. Ať už v celém proprietárním balíku nebo jako doplněk. Ale samozřejmě, že tím kamenem urazuje to, že se to učí. A je to špatně, protože samozřejmě v zájmu nás všech je mít společnost co nejvíc otevřenou. Já chápu, že to škodí spoustě obchodních modelů, ale naše společnost tu není kvůli obchodu. Obchod je prostředek, nikoli však cíl. Naše společnost je tu, nebo jako obecně vzato se snažíme udělat společnost tak, aby to fungovalo, aby jsme se měli dobře, aby tu nebyl nedostatek a tak dále. A jsou prostě principy, kterýma toho můžeme docílit, a jsou principy, kterýma toho asi těžko docílíme. To znamená, když tu máme něco volně dostupného, volně kopírovatelného, tak je to skvělý a měli bychom to jakoby propagovat, aby to mělo co nejvíc lidí, když už to jednou jde volně kopírovat. Jo, tak odkazy na chlastačky, super. Kdo to bude učit? No, tak samozřejmě upřímně LibreOffice je velmi podobný Microsoft Officeu, takže jako nevidím žádný problém. Co jsem naposledy zažil výuku ve škole, tak se učí takové věci, jako sečíst sloupec, což se v oboru kancelářských balících nebo ve třech, ve všech dělá stejně. Takže to není tak těžký učit. Naopak si myslím, že ta vstupní podmínka je spíš problém. Můj kamarád například teď chce učit, se inspiroval na PyLadies a chce si udělat kroužek programování pro děti. Takže já si myslím, že lidé jsou nadšení, že jenom prostě ten systém v tomhle není tak inkluzivní a právě z toho dělá takovou tu hroznou formalitu, hrozně všechno zesložiťuje, podmiňuje něčím a je to nesmyslný. Jo? A jako ale jako v případě toho školství a Microsoftu to byla vysloveně lobby, že jo? Tam vysloveně ty slevy pro školy a podobně, to je jenom tlak na to, aby prostě se budovalo to kartelové postavení. Nikoliv, že jo, nějaká dobrá vůle toho, že by školám chtěli pomoct. Tak jo, nějaké další otázky, nebo objevily se nějaké v té události třeba? Možná jenom přehlížím, protože Facebooku vůbec nerozumím. Ne, nevypadá to, že by to něco bylo.
To je super, tady se nám nabízí nějaké ukulele. Jaký mám pocit ze závěru sjezdu ČSSD? Tak vlastně docela smutný. Sociální demokracie je tu s náma už velmi dlouho. Já si myslím, že je to velmi legitimní směr pro společnost a má zcela přirozené voliče, ale to, kam to ty pánové dotáhli ve své skorumpovanosti, neschopnosti, neangažovanosti se v těch jejich core tématech, je úplně neuvěřitelný. Prostě mě je z nich opravdu smutno a je mi úplně jasné, že Hamáček to nezmění. Hamáček je prostě zástupce vedení, který už tam bylo, prostě už měl významnou pozici v té straně a já si teda nevybavuju třeba jedinou věc z jejich programu, kterou by on sám tlačil. Já chápu, že měl spoustu jiné agendy, ale to je prostě slabý. Já si představuju, že jako třeba jejich předseda by měl být spojený s nějakým silným sociálním tématem, který třeba tlačí, který prosadil nějaký zákon. Jo. A to tady úplně chybí. A prostě ty kovbojové, co se tam teď střídají, to je úplně jako něco neuvěřitelného. Teď si všichni spletli stranu a teď se diví. No, takže asi takové pocity z toho máme. Jo. A je mi z toho docela smutno, protože to samozřejmě to, že tu třeba nemáme socdem, kterou by šlo volit jako všeobecně, teď jako nejde o ideologický názor a prostě jestli prostě ta strana je trošku aspoň důvěryhodná, dává prostor jiným stranám extremistickým, aby rostly a to je podle mě hrozná chyba. Jo, jestli se mi někdo do živého vysílání hlásí, tak to mám vzít. No, ale já si myslím, že když máte zapnutou nebo povolenou kameru, tak se to hlásí automaticky. Tak je můj osobní odhad. Nebo jako jestli jste všichni, kdo jste tam měli, že vás můžu přizvat, se opravdu hlásili, to si nemyslím. Tak. Dá se nějak odhadnout, kolik by se dalo ušetřit ve státní správě, pokud by byl zaveden svobodný software? No, dá, ale samozřejmě je to složité. Nicméně já jsem zrovna dneska připravoval jeden dopis a můžu vám ukázat jeden konkrétní příklad, který asi bude mluvit za úplně vše. Já si ho tady otevřu na počítači. A pak vám ho zkusím na počítači ukázat, což asi nebude ten nejšťastnější formát. A nebo já ho spíš nazdílem do té skupiny, jo? To bude asi výrazně pro všechny lepší, ne? Já teda tady vám připravuju obrázek, takže se omlouvám, že se vám moc nevěnuju. Nejsem až tak multitaskovej. Tagovat Red Hat neumím. Ale právě přidávám do události příspěvek ušetření z open source. Což je z případové studie T-Mobile, kde T-Mobile migroval od firmy Oracle z jejich directory serveru, jako Active Directory a podobných věcí, do Red Hat directory serveru a ta úspora je úplně neuvěřitelná. Jestli už se na to díváte, tak tomu dávejte lajkisky, ať vidím, že se na to díváte.
ale ty sloupce mluví za vše, já vám to ještě tady zobrazím na videu, ať to vidíte. Ono to bude zrnit, protože je to... Jo. Sorry. Trvá to pomalu. Takže vidíte, jaké to... Aha, nemůžu telefon otočit. No, tak vidíte, jak ušetřili. Ty červené sloupce jsou po migraci na open source řešení, ty předtím jsou proprietární řešení. Takže myslím, že to je docela monumentální. Tak. A jak tady píše Pavel Šimerda, tak u toho open sourceu si myslím, že nejsou nejdůležitější jenom ty, nebo nelze na to nahlížet pouze pomocí těch ekonomických ukazatelů. Jo, jako ekonomika je jedna věc, druhá věc je funkčnost. Druhá věc je funkčnost a další věc je třeba možnosti rozvoje. A prostě u těch proprietárních řešení téměř nikdo nemá, nebo ty možnosti rozvoje jsou strašně zabarikádované. Na všechno musíte sjednat smlouvu. To ve veřejné správě znamená udělat veřejnou zakázku. To nejsou jednoduché věci, to jsou jako dost složitý věci, které musíte dělat dlouho, nejste příliš flexibilní a to je špatně. No. Přitom může jít o velmi jednoduchou věc, vy de facto můžete chtít jiný skin pro daný program, jo? Prostě přetextování CSS-ka, ale vy prostě musíte se dohnout s tím výrobcem. To je náročný. Když je to open source, tak prostě napíšete, chci nový skin na tohle, mám na to tolik a tolik peněz, nebo vypíšete tu veřejnou zakázku, ale to je jednoduchá veřejná zakázka. Jo, takže ukulele mít nebudeme ve vysílání, ale tak já si myslím, že zase kvůli ukulele se na tohle nedíváme, i když příště si můžeme dát nějakou hudební vložku určitě, že jo? Tak. A tak teď jste všichni v šoku z těch nákladů, nebo jak to je, že tu už nemám zase tolik otázek? Myslím si, že T-Mobile tady tohleto je moc pěkná přednáška, kdybyste někdy byli na nějaký konferenci, kde by tahle ta přednáška byla, tak se na ní rozhodně zajděte, je fakt super. Ta paní vedoucí z T-Mobile, která tu migraci vedla, o tom moc ráda mluví. Já, tak já vás někoho pozvu, ale koho a kde a já. No, teď tu zrovna nevyskakuje moc lidí, kterých by to bylo napsané, že jdou sdílet. Tak co, ještě nějaké otázky? Klidně. Tak zase, dobře, tak já zase přijdu k něčemu osobnímu. Ale k čemu? Třeba, no ale tak většina z vás mě zná. Já vím, že stisknu přijmout, ale ono to tady moc není, nebo jsou to lidi, kteří moc neznám a hlavně jako nikdo z těch, kdo to má zaplý tu kameru, tak nepsal, že by chtěl. Něco o referendu. No. Nic, teda respektive otázka zní o referendu a hloupých dotazech občanů. Já si myslím, že dotazy občanů v tomhle ohledu nejsou hloupí. Že samozřejmě referendum je problematický. Já jsem rozhodně zastáncem referenda, ale nemyslím si, že je úplně jako ta nejšťastnější doba na otevření této otázky.
A co je potřeba si uvědomit, je, že my jsme tu otázku nenastolili. Nastolilo ji SPD a následně vláda, složená z ANO, tomu dala neutrální stanovisko. To znamená, skázala, my to chceme za něco vyhandlovat. Protože kdyby to vůbec nechtěli, tak dali negativní stanovisko. A tyhle dvě strany dohromady mají přesně 100 hlasů. Komunisté a sociální demokracie to mají v programu, to je dalších 30 hlasů. Pak to máme v programu my. Takže jakoby to referendum je teď na stole, tak my o něm diskutujeme v rámci nějaké odborné skupiny, ale máme požadavky. A jestli prostě ty požadavky nebudou splněny, tak my je v tom nepodpoříme. Ale na druhou stranu my nemůžeme říct, hele, měli jsme to v programu, ale nám se nelíbí, že vy jste divní a my se s vámi o tom nebudeme bavit. Za prvé si myslím, že je to politicky nefér, ve smyslu, že prostě člověk by se měl bavit o svém programu a za druhý to prostě ignorování toho faktu, že ta většina tam je, dokonce ústavní většina, bez nás. Takže si myslím, že je důležitější spíš klást správné požadavky, aby se tam objevily a po případě, aby jsme pak mohli přesně zkritizovat, co tam není a co tam chybí. Takže tolik asi k referendu. Já k tomuhle budu mít co nevidět nějaký příspěvek na blogu, takže si to pak budete moct přečíst hezky písemně. Jo, furt migrujete a není vás tu ustálený počet. Co znamená mé prostřední facebookové jméno? No, to je otázka na tělo, konečně nějaká zajímavá. Kedrigern je postava z knih Johna Morrisseyho, což jsou fantasy knihy. A je to nickname, který jsem dlouhodobě používal na různých sociálních sítích, komunitách a tak. Spousta lidí mě oslovuje jako Kedy, což je zdrobnělina z jména Kedrigern právě. A když jsem si zakládal Facebook, tak jsem tam možná měl dokonce jenom Kedrigern, ne, neměl, protože to bych měl v tom. Ale prostě dlouhodobě to používám, takže je to. Takže tak, vzniknulo to prostřední jméno a nechávám se ho tam, protože se za svoji fantazáckou historii v žádném případě nestydím a navíc mě i třeba i rodina oslovuje jako kedy, takže jsem na to zvyklý. A tohle je výborná otázka. Proč si myslí, že tolik lidí volilo Zemana a stále podporují Babiše? Tak, to vám řeknu úplně přesně. Hlavně nejhloupější je myslet si, že ty lidi jsou zlí a že třeba chtějí škodit, že chtějí škodit demokracii nebo něco takového. To není ta motivace těch lidí, proč volí Zemana a Babiše. Ta motivace lidí je vlastně zcela jako správná, osobní. Jedná se prostě normálně o ekonomický pohnutky, respektive zvlášť u toho Babiše, je to tak, že my prostě máme venkov, na který se 30 let kašlalo, krachoval tam jakýkoliv biznis, není tam příliš zaměstnavatelů a tak. A ty lidé si strašně váží lidí, kteří jim tam dávají aspoň nějakou práci. No a to jsou shodou okolností většinou ty Babišovy podniky. Různý. A nebo spřízněný. A nebo podniky, o kterých dobře mluví Zeman. No a ty lidi prostě, když si porovnají třeba Sobotku, Petra Fialu a Babiše, tak Sobotka je úplně nečitelný, Petr Fiala je nějaký úplně nudný, který se nikdy nevyjádřil, o ničem nějak tvrději, prostě vždycky jen takové to bruslení. No a Babiš? Babiš je někdo, kdo vlastní fabriku, v který pracuje soused. To znamená, dělá něco hmotného pro ty lidi. No a
To je principiálně důvod třeba, proč Babiš má na venkově ty zisky. Stejně tak je taková naivní představa si myslet, že prostě nějak jsou strašně šikanovaní zaměstnanci Agrofertu a podobně, nebo Juty třeba u pana Hlavatýho, k tomu, aby volili toho svého zaměstnavatele. Ale oni volí zaměstnavatele, protože oni si váží ty své práce. Třeba jako pro mě, jako člověka z města, který se pohybuje v IT, práci si seženu fakt vždycky v současných podmínkách na trhu a nejmín 10 let, to nebude ani náznakem jinak, tak je to téměř jako nepochopitelný a chvíli jsem tu motivaci zkoumal, ale je to tak, jo, prostě, takže jako já bych to taky přirozeně viděl jinak a bral bych to jako, to je práce, kvůli který já bych nic nedělal. No, to je pravda, ale pro ty lidi je to ta třeba jediná práce, která v tom regionu je a proto je pro ně podstatná. Další věc je, že lidi do značné míry hledají klid. Já jsem třeba se bavil s jedním pánem, úplně náhodně, který mi říkal, já jsem volil sociální demokracii, ale štve mě, že to není většinový systém, protože toho Babiše nenechají vládnout. Jo? Takže ten člověk to bral tak, že jeho tým prohrál a tak má vládnout tým vítěze. Jo? Prostě jednoduše, většinově. On už ten pán nechtěl slyšet další výmluvy, proč se něco nedaří, proč někdo neplní svůj volební program. A je to, a v tom ohledu je to samozřejmě pravda. Vždycky, když jste v nějaký koalici, tak vždycky můžete vymluvit na kompromis v rámci té koalice. Je to nejjednodušší. Jo? Takže tohle jsou takový ty hlavní důvody, proč si myslím, že Zeman a Babiš mají spoustu voličů. A druhý důvod je, že protistrana se většinou chová neuvěřitelně arrogantně. Jo, když se podíváte na ODSku a TOPku, tak ty vám vysvětlí, my jsme ty jediný svatí a vy tu podporujete absolutní zlo. A tím úplně urážej a ignorujou ty lidi, kteří mají fakt problém. Ve svým volebním programu jim tyhle dvě strany nic nenabízejí. Teď myslím hlavně reálně. A jakoby to pak není divu. A taky jsme byli, že jediná další strana, která rostla, nebo ne jediná ještě SPD, ale jakoby, a měli jsme silný výsledek i na venkově. A já si myslím, že to není náhoda, protože my jsme prostě těmhle lidem přinášeli nějaký hmatatelné věci. Takže tolik nějak ve stručnosti, proč Zeman a Babiš je tak úspěšný. Jo, tak nabízené zkušenosti s karlovarským referendem, tak samozřejmě zkušenosti uvítáme, já jenom nevím, jestli já jsem na to ten pravej, myslím si, že primárně je v tom týmu Vojta Pikal a Mikuláš Ferenčík, referendovým, který to vyjednává, popřípadě samozřejmě lidi ze znalostí regionu Karlovarska asi budou o něco lepší, ale klidně si můžete stavit. Tak, teď jsem odpovídal, Kedrgern je přezdívka. A před chvílí jsem říkal, jak jsem se k ní dostal. Takže se to opakuje, on tu Damiana možná nebyl. Tak, profantů je jenom 90 a z toho většina v jižních Čechách. No, ona nejvíc je profantů na Slovensku a to hlavně východním. Historie jména, já jsem slyšel několik možných, například ze slova profous nebo profanus a tak. S Francií si myslím, to nemá nic společného. A můj dědeček tohodle jména je, teda pochází z východního Slovenska. Jasně, éte. Dom Bugy, Praha 1, místní sdružení.
tak místní sdružení má u Pirátů nějaký zakládací proces. Já si myslím, že se ho snažíme za předsednictvo hlídat, nevylučuju, že se staly nějaké chyby a pokud je nějaký problém, tak samozřejmě to budeme řešit, ale myslím si, že nepředkládáme žádné místní sdružení, kde by nebyly osvědčení členové nebo takové, které jsme si nějak vyzkoušeli nebo je známe třeba aspoň z kampaně. Jasně. Jaké hmatatelné věci Piráti přinesli na venkov? Tak stručná odpověď je nic, jak my jsme tu taky jaksi nevládli. Ale myslím si, že třeba Petr Třešňák v Karlových, v Mariánských lázních a podobně ukazují, že se dá dělat dobrá politika zaměřená na lidi. Já si myslím, že my v Praze jsme ukazovali, jak se dělá politika zaměřená na lidi. Třeba tím, že jsme prosazovali dostavbu metra D, nebo stavbu. To je prostě něco, co většina zastupitelstva ignoruje, nebo to má jenom jako takový politickou řeč, ale nemyslí to vážně. Já si myslím, že primárně to proto, že ty lidi metrem nejezdějí. Takže jako pro ně je to jenom takový jako jeden z plánů v roadmapě, který je zcela abstraktní, nic jim neříká. Pro mě je metro D to, že když pojedu do Krče, tak nebudu muset kodrcat autobusem a když pojedu do Jesenice, tak to bude prostě úplně něco jiného, že na tom místě bude P plus R-ko a lidi se dostanou kolejovou, vysokokapacitní dopravou rychle do centra. To jsou jako důležité věci, které prostě každodenně zažívám, protože metrem jezdím a já teda pak v létě nejčastěji s kolem, když jsem línej šlapat, takže to si myslím, že prostě jsou věci, které Piráti viditelně prostě lidi neignorujeme, přemýšlíme na ní. To samé, co jsem z začátku říkal o e-governmentu. Jo, prostě já mám samozřejmě vizi toho digital first, ale opravdu si nemyslím, že by bylo dobrý, aby jsme zavedli e-government, zrušili všechny úředníky a řekli, že všechno je e-government. Ne, občas potřebujete lidský přístup, ale důležitý je, abyste data měli digitalizovaný. Jo, takže nezapomenout na lidi. Jo, tak další otázka na venkov. No já si myslím, že venkov by hlavně potřeboval podporu drobného podnikání, aby tam prostě byly nějaký zaměstnavatelé, podporu dopravní infrastruktury, aby ty lidi se mohli případně dostat do větších vesnic a měst, kde třeba nějaká ta práce je. Že prostě je logický, že na malinkatý vesnici je dneska strašně málo práce. A buď to jste prostě už třeba úspěšný, třeba jste architekt a přestěhujete se tam a za prací jezdíte kamkoliv, a nebo prostě pokud jste tam skončili a nemáte tam žádnou práci, nebo vaše fabrika zkrachovala, tak je to fakt špatný. A možnosti rekvalifikace jsou špatný a tak dále. A je to náročný. Prostě doprava něco stojí, jo? Prostě když jete 30 km třeba od Plzně, tak samozřejmě v Plzni budete mít možnosti, ale zase prostě jako je to složitý, ale myslím si, že jakoby ten venkov, on se to dá charakterizovat jednoduše. Pro ty lidi se tam nic pozitivního nestalo téměř většinou. A když se stalo, tak to bylo to, že v obci, kde není ani kanalizace, se za evropské peníze postavila cyklostezka. Což není problémem Evropy. Evropa prostě vypsala nějaký grant, to je nebo OSU dokonce to není, že jo, Evropa nevypisuje přímo ty grantové řízení, ale jenom rámcovou OSU. Ten problém je v těch ministerstvech a krajích, který ty dotační programy vypisovali a namísto toho, aby řekli jejda, my tu máme obce, které ještě nemají kanalizaci, my tu máme obce, které nemají žádný sportoviště nebo něco takového a řekli, tak těm dáme dotaci na to, aby to tam měli, aby jim bylo líp. Ne, tak přesně tohle se nestalo a namísto toho se prostě postavili kruhový objezdy
na místě, kde ani není křižovatka a cyklostezky v lesích. Což já mám cyklistiku rád, ale klidně budu jezdit po běžných silnicích. Budu rád, když budu opravený. Jo, to je prostě ten problém venkova. A neříkám, že proto mám jednoduché řešení. Já si jenom uvědomuji, že to ten problém je a prostě v žádném případě nechci pohrdat těma lidma, který v tom problému jsou a je to pro ně těžký. A musíme si uvědomit, že když jste v problému, taky jo, jako bavit se o problému z pohodlí kanceláře je relativně jednoduchý. Ale když jste v tom problému, prostě jste v dluhový pasti, máte tu exekuci, nebo prostě dlouhodobě nemáte tu práci, jo, prostě tak se cítíte blbě a to vám nepřidá při pracovním pohovoru. A tak dále, jo. Takže ty problémy se jenom cyklicky prohlubujou. Když dlouhodobě nemáte práci, tak už ji přestanete hledat. Už si prostě zvyknete na alternativy. Což prostě fakt neřeší ten problém. A to je ten problém. Jo, že jste měli schůzi Středočeského kraje ve Vidlákově. To jsem slyšel, Franta z toho byl moc nadšený, že jezdí do Vidláku v... Já jsem možná docela daleko v tom streamu těch zpráv, protože vy jste se najednou rozepsali. Jo, doprava je klíč. No, takže to jsme probrali i venkov. Tak, už tu máme i novináře, takže to je zajímavý. Vás tu furt přibývá, ubývá. Jste to vůbec ty samý, kdo byli ze začátku? Tak já připomínám, že se díváme, nebo díváte na Kancel s poslancem, což je pořad Pirátské strany, který je každý týden a vždycky je tu jeden z našich poslanců a řeší, odpovídá na vaše otázky, řeší aktuální témata. A já se domnívám, že jsem zodpověděl všechny otázky, a že už vysíláme nějakou tu hodinu, takže už se to asi bude chýlit ke konci, takže jestli někdo máte nějaké další poslední otázky, tak se určitě zeptejte. Já si dovolím reklamu, kdybyste víc chtěli pokecat, tak taky mám ve středu Událost snídaně s poslancem, což je prostě událost, kde když předem napíšete romance, tak se můžete zúčastnit a je to prostě taky takový volný pokec v neformálním prostředí, kdyby to někoho z vás zajímalo. A mně se začíná taky už vybíjet mobil. Také připomínám, že mám webové stránky profant.eu, kde se můžete dočíst o tom, co dělám, z čeho se mi podařilo dosáhnout. Je tam taky stránka transparence, kde se můžete podívat, jak jsem kdy hlasoval, na mé měsíční reporty činnosti, evidenci lobbistických kontaktů, majetkové přiznání, a výroční zprávy zastupitelského klubu na můj veřejný kalendář a tak dále. Otevřená občanská sněmovna. Dobrá otázka. Otevřená občanská sněmovna je projekt, který dělám já s Ivanem Bartošem a jedná se o to, že my bychom chtěli ukázat, jak by se měly připravovat zákony. Docela dobrým v tomhle smyslu byl třeba zákon o kybernetické bezpečnosti, který se opravdu konzultoval se spoustou odborníků a ty z toho byly i docela nadšený, si myslím. A my chceme prostě zaprvé jako graficky ukázat, jak to schvalování vůbec probíhá, jakoby jak jsou ty kolečka, co je to první čtení, co je to druhý čtení, kdy jsou tam ty výbory, navrhovatelé, věcný záměr a všechny tyhle věci, které mají nějakou posloupnost. A do toho chceme zaintegrovat jakoby veřejně
lobismus. A to v pozitivním slova smyslu. My prostě tam chceme mít veřejné připomínkování, kde budou, jestli když bude zákon o, no teď, o čem to bude zákon, nějaký o registru smluv, tak tam bude nějaký zástupce akciové společnosti, kterou vlastní stát, nebo prostě pak tam budou zástupci třeba obcí a pak tam budou třeba zástupci nějaký Transparency International a těch spolků a veřejně se tam prostě vznesou ty připomínky, veřejně se udělá konference a tak dále. To se všechno integruje do toho systému, který to i graficky zobrazí, že v tomhle bodě vznikl, nebo že byla konference, na základě který třeba vznikl věcný záměr zákona. Pak byla další odbornější konference, víc už právní, třeba nad nějakým prvním zněním zákona. Pak to šlo do prvního čtení. Toto přikázalo do nějakého výboru. Ten, teda do jednoho třeba gesčního výboru a do třech dalších výborů. Jo, pak tam budou prostě to projednání ve výborech a pak to půjde do druhého čtení. Jo, takže tohle všechno chceme udělat graficky, jednoduše, přehledně, všechno zdokumentovaný. Spolupracujeme na tom s Michalem Bláhou a myslím si, že se zapojí zákonypro-lidi.cz. Tak jo, snad jsem na to odpověděl. Takže reklamu na snídaní s poslancem už jsem udělal, reklamu na můj web jsem udělal, připomínám teda, že se díváte na v kanclu s poslancem, konkrétně s Ondřejem Profantem a že jsme měli v 7 skončit. Je pravda, že já jsem lajdácky přišel o 5 minut později, za což se všem omlouvám. A teda už pomalu budu končit, protože se taky někdy chci dostat domů, protože už jste mi vyčítali, že vypadám ospale. Navíc jsem dneska ještě nehrál kartičky. Takže to je všechno, já nevím, chcete něco optimistického na závěr určitě, co, ale já jsem sice plný optimismu, ale nevím, co bych vám řekl. Tak jo, tak to ukončíme a samozřejmě, kdybyste cokoliv potřebovali, tak řekněte, nebo to uděláme někdy zás, s tím, že příště určitě vám o tom řekneme dřív. Se ještě omlouvám, Lenka Kozlová zakládala tuhle událost až dneska, s tím, že já jsem se o tom dozvěděl také až dneska, ale šlo o to, že jsme nevěděli, kdo z poslanců bude mít čas. Naše večery jsou docela napnutý, protože samozřejmě všechny setkání s občanama, všechny veřejné konzultace a tak jsou v podvečer, že je to náročný, takže sice třeba máme trošku volnější dopoledne, když samozřejmě třeba, když se podíváte do mailu, tak tam jsou stovky nepřečtených zpráv, takže volnější jenom tak trošku, ale prostě ty večery jsou napnutý, takže jsme to dřív nezvládli zorganizovat. To je pravda. Tak jo, tak se mějte všichni fajnově, taky hrajte kartičky, nezapomeňte se obecně bavit, ne všechno berte tak hrozně vážně, protože vážná společnost je většinou smutná společnost, ale zároveň nad tématama přemýšlejte, ať vám neuniknou třeba pohledy dalších stran. Tak já vás zdravím a děkuju za pozornost. Bylo super, že vás přišlo tolik.